Posloucháte Bleskové zprávy na Svobodném rádiu. Ze studia Kladnova zdraví Soňa Zikmundová. Dobrý den, vážení posluchači. Dnes máme 14.7.2020. Francie slaví pád Bastily. A přitom jsou tam skutečně i nějací demonstranti, ale k ničemu to asi nepovede, tentokrát Bastila nepadne. A dále se podíváme, co dnešní zprávy bleskové přináší. V první části se podíváme na několik zpráv ze Sputniku, poté přejdeme na výběr ze svodky od Boženky Weitingerové, načež skončíme na politickém kolotoči doktora Ivana Davida. První zpráva je od nás z České republiky. Jedná se o koronavir, skutečně jenom lehce se ho dotkneme. Aktuálně je v Česku 4512 nakažených koronavirem. Češi přiváží COVID-19 i ze zahraničí. Za pondělí v Česku přibylo 64 případů koronaviru. Situace se tak drží na víkendové úrovni. Minulý týden přibývalo přes 100 nakažených denně. Od začátku epidemie se COVID-19 nakazilo 13 238 lidí. Lékařům se podařilo vyléčit již 8 373 pacientů. Aktuální údaje přináší speciální web Ministerstva zdravotnictví. Počty nakažených v Česku začaly narůstat na konci června, kdy bylo odhaleno ohnisko na Karvinsku. Tehdy na den připadlo i přes 300 nakažených. Podle odborníků se však virus v Česku nešíří nekontrolovatelně, protože ve většině okresů se noví nakažení neobjevují. Lokální ohniska jsou nyní na Karvinsku, Frýdecko, Místecku, Kutnohorsku a Jihlavsku. Nejvíce zasažené je i nadále Karvinsko, kde minulý týden zaznamenali zhruba 74 nových případů na 100 000 obyvatel. Nově se koronavirus objevil i mezi zaměstnanci společnosti Varok Lighting na Novojičínsku, kde bylo v pondělí odhaleno 23 nakažených. Do dneška bylo nařízeno plošné testování 1500 lidí. V Česku byly také odhaleny případy nákazy u lidí, kteří se vrátili ze zahraničí. V evidenci infekčních nemocí je od 1. do 11. července evidováno 9 případů ze 6 zemí. 3 nakažení se vrátili ze Slovenska, 2 ze Švédska a po jednom z Chorvatska, Británie, Maďarska a Srbska. Mimochodem, dnes objevili i na dětském táboře pozitivně nakaženého chlapce nebo dívku a všechny děti, to je 80, jich bylo posláno do karantény. Inu i tak mohou skončit pionýrské, tedy už ne pionýrské, ale dětské tábory. Podíváme se na americkou vakcínu, která se má vyrábět v České republice. Americká společnost Novavax se chystá v Česku spustit masivní výrobu vakcín proti koronaviru. Podle bývalého náměstka ministra zdravotnictví epidemiologa Romana Primuly však Česko nevysmlouvalo dodávky pro tuzemský trh. Výrobu navíc proinvestovala americká vláda 1,6 miliardami dolarů. Roman Primula, nynější vládní zmocněnec pro vědu a výzkum ve zdravotnictví při úřadu vlády, v rozhovoru pro Lidovky.cz uvedl, že investice ze strany Spojených států mohou být zárukou toho, že vývoj vakcíny společnosti Novavax postoupil výrazně daleko. Přestože výroba vakcín bude probíhat v Česku, nejsou žádné záruky, že by se mohli očkovat i Češi. Důvodem jsou totiž podle Primuly již uzavřené kontrakty s Pentagonem. A co pak tady máme nového? Starosta Novotný označil skupinu Ortel za neonacisty kvůli datu koncertu, uživatelé mu však připomněli pomník Vlasovcům. Plánovaný koncert rockové skupiny Ortel v obci Měděnec vytočil hřeporyjského starostu do běla. Důvodem mimo jiné je i datum koncertu, které údajně odkazuje k nacistickému pozdravu. Následně se Pavel Novotný v SMS zprávách pustil do slovní přestřelky se starostkou Měděnce Valerií Markovou. Uživatelé přitom
obvinili Novotného z pokrytectví. A aby ne, vždyť podívejte se, co nechal postavit ve své obci. A tomu i paní starostka vytkla za prvé jeho způsob chování, nafoukanost, za což od starosty Řeporyjí schytala další urážky. Komunikace hold na úrovni starostů. Já se jenom divím, že pan starosta ještě může pobíhat po svobodě nebo na svobodě, že nemá svěrací kazajku a není v ústavu, kam patří. Nehledě na to, že je řádně zřejmě sfetován, protože už neví, co bylo včera, on si nepamatuje nic, zřejmě amnezie. A teď propereme prádlo Kalouskovi. Nedělejte nekrolog, nekončím. Kalousek prozradil svou budoucí úlohu v české politice. Český poslanec Miroslav Kalousek sdělil, že nehledě na rozhodnutí nekandidovat v příštích parlamentních volbách nevylučuje takovou možnost v roce 2025. Uvedl rovněž, jak by podle něj měla vypadat předvolební koalice opozičních stran a proč nepočítá s Pirátskou stranou. Během rozhovoru také přiznal, co považuje za svou hlavní politickou chybu. Před dvěma dny Miroslav Kalousek, jež nyní zastává funkci předsedy poslaneckého klubu TOP 09, informoval o svém rozhodnutí skončit své působení co by poslance v příštím roce, kdy proběhnou volby do poslanecké sněmovny. Podle jeho slov v současné době nemá žádné osobní ambice, úplně se ale nevzdávat politické činnosti Kalousek zřejmě nehodlá. Ve svém rozhovoru pro iDnes.cz český politik vyjádřil jistotu, že rozhodnutí nekandidovat v příštích volbách je ve prospěch jeho vlastní strany. Přitom popírá, že by ho někdo přesvědčoval či nutil k tomu, aby do voleb nešel. Svůj budoucí odchod z poslanecké sněmovny nestotožňuje s úplným stažením z velké politiky. Tvrdí totiž, že se bude i nadále angažovat v politickém procesu, a to včetně poskytování rad a pomoci svým spojencům v českém parlamentu. Kalousek nevylučuje ani možnost návratu do poslaneckého křesla v roce 2025, stejně jako obsazení nějaké další politické funkce, tedy potřebuje trafiku samozřejmě. On totiž také nic jiného neumí, než být v politice, kecat a dělat ze sebe chytrého. Je to šašek, který bude v každém případě v poslanecké sněmovně chybět možná nějakým demokratickým stranám, ale myslím, že rozumně uvažujícím lidem určitě ne. A nyní se podíváme na blokování profilů SPD Tomia Okamury a místopředsedy Radima Fialy. Facebookové profily hnutí SPD, včetně jeho předsedy Tomio Okamury a místopředsedy Radima Fialy, byly sociální sítí obviněny z porušení zásad komunity, v důsledku čehož stránkám nyní hrozí zákaz zveřejnění. Okamura ale porušení pravidel odmítl uznat, proto oznámil, že v případě zrušení profilu je odhodlán hájit svá ústavní práva u českých soudů. Pokud jde o profily Radima Fialy nebo samotného hnutí SPD, uvádí se, že najednou se v rubrice Kvalita stránky objevilo upozornění stránky, stránce hrozí zrušení zveřejnění. Vaší stránce v důsledku pokračujícího porušování zásad komunity hrozí zrušení zveřejnění. Žádné prohřešky však přitom nebyly uvedeny, stejně jako i předběžné upozornění na ně. V případě Tomia Okamury se však podobná upozornění ohledně porušení zásad komunity u jednotlivých příspěvků již dříve objevovaly. Vnímal je ale jen jako nesmyslná nařčení. Budeme ho citovat. V jednom případě šlo o to, že jsem sdílel fotografii jedné vysoce postavené členky Pirátské strany, která natáčela porno. Tato fotografie však byla rozostřená a cenzurovaná, čili v žádném případě nemohlo jít o šíření nahoty, pornografie či jinak pohoršujícího materiálu. V dalším případě šlo o sdílení fotografie, na které byly
pochodující vojáci Třetí říše. Šlo o ilustrační foto. Příspěvek se tvrdě vymezoval proti nacismu, uvedl Okamura s tím, že tak ani nemohlo jít o jakoukoliv propagaci nacismu. Dalším nežádoucím podle Facebooku příspěvkem se podle předsedy SPD týkal schválení Okamurou razantního postupu srbského prezidenta proti imigrantům. Prezident slíbil na ochranu slušných občanů, kteří se cítili být nelegálními imigranty páchajícími kriminalitu ohroženi, nasadil armádu. Na tom přece není nic nelegálního a nenávistného. My hájíme práva každého slušného občana bez ohledu na jeho barvu pleti, vyznání či sexuální orientaci, vysvětlil Okamura. Podle něj lze jednání Facebooku označit za snahu omezit svobodu slova, zakotvenou listinou práv a svobod a narušit tak prostřednictvím zrušení kanálu komunikace s voliči volnou soutěž politických stran, která je mimo jiné daná ústavním pořádkem České republice. Cituji, považujeme to za útok na naše ústavou a listinou práv dané občanské svobody a narušení rovné, volné a svobodné soutěže politických stran. Facebook porušuje naše nejzákladnější svobody a práva a přitom my jsme žádné zákony České republiky neporušili a dle našeho názoru jsme neporušili ani pravidla Facebooku. Každopádně ani pravidla Facebooku nemůžou být nad českými zákony, nad ústavou České republiky a listinou práv a svobod, zdůraznil Okamura. Pokračoval tak, že pokud Facebook stránky zruší, hnutí SPD bude muset podniknout nezbytné právní kroky nutné k obraně svých ústavních práv. Pokud Facebook naše svatá práva zaručená ústavou, listinou i českými zákony poruší, budeme se bránit u příslušných českých soudů v občanskoprávní i trestně právní rovině a bude-li třeba i ústavního soudu či soudů mezinárodních, jejichž rozhodnutími i judikáty se v oblasti lidských práv řídí Česká republika na základě mezinárodních smluv, které Česká republika ratifikovala, uvedl Okamura. Cituji, hnutí SPD neporušuje zákony ani ústavu České republiky. Pravidla Facebooku, které jsme navíc ani neporušili, nemohou být na našimi zákony a naší ústavou, dodal Tomio Okamura. Předseda SPD rovněž připomněl i další příklady aktivit Facebooku ve směru cenzurování obsahu. Například v minulosti Facebook blokoval jen na základě sdílení věcí, které souvisely s aktivistou Tommy Robinsonem, či na základě toho, že někdo sdílel historickou fotografii, na níž je Winston Churchill se samopalem. O Facebooku rozhodovali v několika případech i národní soudy, například Spolkový soudní dvůr, soud amerického státu Illinois, australský soud a tak dále. Uvádí se na facebookové stránce Tomia Okamury. Vážení posluchači, a teď přejdeme na výběr ze svodky od Buženky Weitingerové. Tisíce Azerbajdžánů vyšli do ulic a požadují válku s Arménií. Baku a Tovuze demonstrovali tisíce lidí po včerejším incidentu na hranicích s Arménií. Objevila se informace, že Maďarsko jako první země Evropské unie otevírá hranice pro Rusy. Informace ale ze stránek ministerstva zahraničí velmi brzy zmizela. Na Krymu pracovníci položili desítky kilometrů velmi důležitého potrubí pro zásobování poloostrova pitnou vodou. Koronavirus v Rusku, 500 000 vyléčených, každodenní přírůstek nových onemocnění je stále ještě ale vysoký. Boje na hranici Arménie a Azerbajdžánu. Organizace dohody o kolektivní bezpečnosti svolává mimořádné zasedání. Velká voda zničila stovky kilometrů silnic na západní Ukrajině. Místní stěží mohou počítat s brzkou obnovou dopravní infrastruktury. Putin promluvil o historické šanci, která nesmí být promarněna. Je šance postavit do roku 2026 byty pro 5 milionů rodin. Trump na počátku svého prezidentství chtěl prodat v uvozovkách zbytečný ostrov, informovala o tom bývalá ministryně vnitřní bezpečnosti.
Ruské ministerstvo obrany vydalo působivé záběry z cvičení raketových křižníků v Barentsově moři. Byly zveřejněny operativní záběry zásahu FSB proti teroristům Islámského státu na jihu Ruska. Bandité připravovali útoky na pracovníky policie a plánovali teroristické akty ve zdravotnických a školních zařízeních. Turecko vyhrožuje, že se zapojí do konfliktu Azerbajdžánu a Arménie. Turecký ministr zahraničí Cavusoglu vyzval Jerevan, aby se vzpamatoval. Ukrajinská armáda informovala o ztrátách v Donbasu. Ukrajinská strana se tradičně pokouší připsat své ztráty na účet mýtických ruských ozbrojených formací. Černý kouř zakryl nebe, došlo k silnému požáru v Samaře. Plocha požáru činí 2000 čtverečních metrů. Reformy jsou mrtvé a slova prezidenta vůbec nic neznamenají. The Washington Post píše o výsledcích prvního roku Zelenského v úřadě prezidenta. Na západě si myslí, že se dnes Ukrajina ocitla před hrozbou návratu ke zhoubné ekonomické politice z dob Viktora Janukoviče. Arménské ministerstvo obrany informuje o novém úderu azerbajdžánské armády. Cílem minometného útoku byla pohraniční vesnice Činary. Úctyhodné číslo Americký list spočítal, kolikrát za své prezidentství Donald Trump lhal. Počítány jsou výroky od roku 2017. Výsledek činí 20 055 veřejných výroků odporujících skutečnosti. No, máme před prezidentskými volbami, tak se snaží Donalda Trumpa očernit, jak jen to jde. Berou nám práci, málo nám platí a bijí nás. Problémy ukrajinských dělníků v Polsku. Zajímavé je, že vítězství stávajícího polského prezidenta nerozdělila jen Poláky, ale také místní hostující dělníky z Ukrajiny. Kdo je vůbec Sergej Furgal? Expert píše o chabarovském fenoménu. Kde se vůbec vzal a jak se stal gubernátorem Chabarovského kraje? Je to útok. V Evropské unii kritizovali Turecko. Ministři zahraničí kritizovali v pondělí Turecko za rozhodnutí změnit status chrámu svaté Sofie. V Donbasu došlo ke konfliktu tří ukrajinských batalionů. Kromě toho ukrajinští ozbrojenci narazili obrněným vozem do sloupu elektrického vedení a přerušili tak dodávku proudu do části okupovaného města. Ukrajinský ministr zahraničí byl kritizován za podivný výrok, že Ukrajina není agentura pro plnění zbožných přání. Podle slov Dmitrije Kuleby nemá Rusko co požadovat zvláštní status pro Doněckou a Luganskou oblast. Patrně mu ušlo, že ukrajinské vedení k tomu zavazují minské dohody podepsané Petrem Porošenkem. Ukrajinka byla zatčena v Polsku za podpálení obchodního centra, hrozí až 10 let vězení. V Samaře zlikvidovali rozsáhlý požár skladu barev a laků. Proti přehodnocení totální ukrajinizace. Porošenko svolal protestní akci před budovu Nejvyšší rady. Ve čtvrtek Nejvyšší rada informovala, že bude projednávat návrh zákona o odložení přechodu ruskojazyčných škol na ukrajinštinu o 3 roky. Porošenko chce nejen zabránit přijetí tohoto zákona, ale i zmařit jeho pouhé projednávání. Ve Světové zdravotnické organizaci oznámili, že nejméně postiženou kategorií jsou děti do 10 let věku, které v různých zemích představují 1 až 3%. Průběh onemocnění, je míněn COVID-19, je pak zpravidla velmi lehký. Ukrajina uskuteční vojenské cvičení podle estonského vzoru. Budou trvat zhruba měsíc.
svět se v nejbližší budoucnosti nevrátí k normálnímu životu, hlásí WHO. Světová zdravotnická organizace opakovaně varuje, že situace s koronavirem se ve světě zhoršuje. Tvrdá protiopatření. Ázerbajdžán oznámil zničení arménských vojenských objektů, techniky a likvidaci živé síly. Podle údajů ministerstva obrany bylo zabito přes 20 arménských vojáků. Ukrajinští diverzanti umírají na vlastních minách. U Gorlovky vyplynulo to z mimořádného prohlášení armády Doněcké republiky. Nepřítel nezanechává pokusů destabilizovat situaci v Donbasu. Ksenia Sobčak se obrátila na vyšetřovací úřad s prohlášením o útoku na její natáčecí štáb v klášteře na Uralu koncem června. Arménské ministerstvo obrany komentovalo informaci o ztrátách během bojů na hranicích s Azerbajdžánem. Arménské síly plně kontrolují situaci na hranici. Rusko zruší povinnou karanténu pro návštěvníky. Nedávno Rospotřebnadzor navrhl obnovení leteckého spojení s 13 zeměmi. V uvozovkách žabí útok. Ukrajinská armáda se pokoušela odříznout kousek Luganské republiky. Ukrajinští vojáci zahájili obsazování v uvozovkách šedé zóny poblíž obce Doněcky. Vážení a milí posluchači, a to byla poslední zpráva z dnešních zpráv od Boženky Weitingerové, která čerpá ze zdroje Ruskaja Vesna. A my se podíváme na další díl bleskových zpráv, a sice na politický kolotoč doktora Ivana Davida. Podíváme se na nepěknou situaci islamizace Evropy. Titulek příspěvku zní Evropa, co by nositelka osvíceneckých tradic, se nám ztrácí. Biskup Augustinus, hlava řecké pravoslavné církve v Německu, řekl k přeměně chrámu Hagia Sofia na mešitu. Evropa se vzdává sama sebe. Je-li v Evropě stavěna jedna mešita za druhou, je-li postavena obří mešita v Kolíně nad Rýnem, pak islám, ať už má kdekoliv slovo, zničí všechno, jako je naše kultura, naše křesťanská kultura, lidská práva, historii, všechno, to není dobré znamení. Přeměna prastarého křesťanského chrámu na mešitu je ale jen vrcholek ledovce. Něco, co konečně praštilo do očí i mnohé obhájce Turecka, co by výspy západu proti barbarskému Rusku. Ti ovšem nyní mlčí a mlčí z dobrých důvodů, co by měli také říkat, když ve stejný den, v jakém prezident Recep Erdogan podepsal zákon, kterým zahájil tažení, které bude končit osvobozením mešity Al-Aqsa v Jeruzalémě. Zvýšili dodávky evropských peněz do Turecka, tedy peněz všech evropských daňových poplatníků. To Evropa v uvozovkách vykrmuje Erdogana a jeho mocenské choutky od Vídně po Kavkaz v naději, že nejdříve půjde na ten Kavkaz. Web The Jerusalem Institute for Strategy and Security si všímá bezprostředního ohrožení od severozápadního Iráku po Tripolis na africkém pobřeží Libie, si Turecko protahuje svaly bez sebemenší stopy v údajně uvozovkách pro západní a pro NATO orientace, kterou západní turečtí apologeti tak rádi připomínají. A článek s názvem Erdogan's Act of Destabilization pokračuje. Turecké síly v současnosti posilují nově vybudované základny v iráckém Kurdistánu. Turci vytvořili 5 nových pozic na horském terénu poblíž vesnic Šaraniš a Banka v oblasti Zakho, sousedící s hranicí s Tureckem. Od zahájení operací Eagle Claw a Claw Tiger v oblasti
polovině června. Operace Cloud Tiger se hodí do vzepětí turecké vojenské asertivity, která se v současné době rozšiřuje od severního Iráku přes severní Syrii, sestupuje přes Středozemní moře a přes Izrael a dosahuje Libii. Turecko zvyšuje také svou vojenskou přítomnost na jih a na východ od této oblasti, v Kataru, Súdánu a Somálsku. Ve Středomoří Turecko vyzývá ke konfrontaci Řecko, Kypr a Izrael k boji o zásoby plynu pod mořským dnem. Článek, v němž je odkaz v komentářích, shrnuje veškeré vojenské aktivity Turecka, které jsou mimochodem v rozporu s mezinárodním právem, jak přednedávnem konstatoval i legislativní odbor Bundestagu. Od bombardování autonomního regionu Kurdistán v severním Iráku pod záminkou boje proti kurdské straně pracujících PKK, kterou úslužně považují za teroristickou téměř všechny vlády v Evropě, přes dobývání Libie a jejich ropných polí až po aktivity v dalších státech Afriky. Článek v JIS končí konstatováním, že turecké války mají svůj původ v kombinaci nacionalistické asertivity zabarvené osmanskou nostalgií a ambicemi sunnického politického islámu ve stylu muslimského bratrstva. Jde o mocnou směs, která se nemusí zodpovídat před soudem tureckého voliče až do roku 2023. Od nynějška je jeho hlavním dopadem destabilizace, která se táhne napříč zemí a mořem od Iráku po Libii. Ti, kdo vidí, jsou však v Evropě stále v menšině. To, že Rada ministrů sestavila na nátlak Řecka plán sankcí vůči Turecku, které budou aktivovány v případě, že Turecko nepřehodnotí přeměnu chrámu Hagia Sofia na mešitu, je pouze chabá útěcha. Pokud to budou stejné sankce jako v případě napadení severní Syrie, u nichž bylo výslovně zdůrazněno, že nesmí poškodit tureckou ekonomiku, asi moc platné nebudou. Žádost Athén o sankce podpořili kromě Francie a Kypru i Švédsko, Lucembursko, Slovensko, Rakousko, Litva a Estonsko. Váhavý přístup nepřekvapivě zaujalo Německo, zdůrazňující potřebu dialogu s Tureckem a také Itálie. Tam se to předpokládám po parlamentních volbách rapidně změní. Otázka je, co se stane do té doby. Vážení posluchači, a touto větou končí článek od doktora Ivana Davida a zároveň je to i poslední část dnešních bleskových zpráv. Loučíme se s vámi ze studia Kladno, přejeme vám příjemný poslech dalších pořadů. Na brzy naslyšenou.